Čau, kňouky nazar lidi, vítám vás u petu bonusové hry z hry Žijící legendy Mrazivá krása. Minulé jsme si chtěli projít tím trpasličím bludišem, takže začnu hrát. Takže jo, doprava, doleva, doprava. Tyjo, teď jsem se nějak ztratila, já musím znova radši. Tak znova a pořádně se soustředit. Škoda, že se nám to tam neočkrtává jako ve fantazmatu děsivým vrcholu, to by bylo lepší. Takže doprava, doleva, doprava, doleva, doprava, doleva a ještě jedno doprava. Prej dokázal jsem to, to musí být střed bludiště, na co by to jiného bylo, je tady, nejde kam já mít. A co je zase tohle? Musíte už jenom dvě stránky, no to bude rychlý jako něco. No nebude, poněvadž, jak si vidím, že mi chybí ještě nějaký věci. To já ne, nechybí, já myslím, že tam totiž ten motýl nemá co dělat, já myslím, že tam mají být jenom kytky. A to je prakticky strašný zádrhel. Jo, jasně. Už vím jak. Pic. Takže jedna, dva, tři. Jak si ne, ono to zase není tak jednoduchý, jak to vypadá. Doufám, že to bude ještě bude znovu, protože ne, tak jsem v pytli. No, jsem v pytli, to říkám. No, dal jsem to, tak je to přece jenom jedno. Nějakým zájemným způsobem, já vím, co jsem vlastně měla dělat všechny mě svíti, ty trpasnice. Květ života. Co zase mi tady blupá, to je hrůza. Tak jo, hada nakrmím nejspíš tou kytkou života, to je jako, že máme oživit hada. Můžete mi jako říct proč? Do mě tisíce dveří, tam jsme hada měli zavítat, tady jako, že ho máme oživit. No, ty by to byl nějaký bílý, jako hodný had, tak takhle. Možná jako že jo, ale bubili co z toho vyleze. No co by, nic, teď už je stejně konec hry, tak co pán by se mohl stát. No to uvidíme za chvíli. Aha, on nám to jen přepálil, on se nekabují, co se nestane. A zrcadlo zase. Hej, co to bude? Only a few ingredients remain. You've done well, my dear. Jak je to možné, že je tady zase temno? Jo, počkat, ten můžek, ten mi zase připomíná toho medvídka v té hře. Zách je ztracená stopařka. No tak jsme chytili prsten, teď už by to znamenalo jít, říkám, jako po másle. Jo, takže si to otevřeme a pak ji prostě osvobodíme tečka 5, že už to můžu vylézt rovnou. No úplně jednoduchý. No ono zase to tak jednoduchý není, jak to vypadá. Není. Však by myslel, že to může jenom takhle přendat a ono je, nebo ono se musí zase takzvaně prostě klikat a někde zase bošestní. A ono je to tam každému ještě víckrát a nejenom jednou, no takže dva toho by už jsme měli, ale ono by to chtělo nějakýho toho, no prostě nějakou tu věc s rohama, no. Jo. Možná to nebude až zase tak těžký, jak to vypadá. A nebo bude? Já už to vždycky kolikrát mám něco, pak se mi to zase rozhodí jinak. No, říkám, teď bych zase měla tohle z toho a tu Lily, ale zase nemám toho leva, co jsem měla prvního. A když dám restartovat, tak je to vlastně úplně jedno, protože já to stejně nedám, to vím taky jasně. No, říkám, on člověk má prostě něco,
Hele, hele, hlavně se neunáhlit předem. Oh, držte mě. Já dělám, jako bych už to snad měla, no nemám taky. Ale teď už jo. No tak tady taky má vlastně opravu zrcadla jako v prvním dílu. Pardon, ježišmarja. To už asi po pátý, jak to tak počuji, tak to hepčíkání. Oh, portál. What the? My jsme jako vrátili čas nebo co? It's over. I wonder what happened to that strange man. Tom nebyl podivnej muž, co to je zrcadlo taky. No, tak odkráčí do nějaký pustiny, konec tipsa. On vlastně medvěd je toho tak dobrý. Tak super. Získaná trofej za dokončení bonusové hry, když to já samozřejmě každý, pokud tedy chce ovšem. No tak krásně máme ještě zbytek času na bonusy. No tapet je jako celkem dobrý, když jako nevím, jak to zase vidíte vy. Sice vy to máte trošku stmavený. A jinak snad doufám víte, jakou jde tu místnost. No medvídek, to by bylo pak jako dobrý pozadí. Myslím ironicky teda. Vy totiž nevidíte ty uvozovky, co dělám když taky. Teda, že bych šel do kamery, ale to se mi nechce zrovna. Spořiče, ale co by dělali, jo, to je to jenom to hlavní video. No tady nevím, co by se mělo dít, že by se to kejvalo, nebo já nevím, prostě to bych musela zkusit a to se mi zase nechce. Hlavní motiv? No tak to je jasný, to je z toho načítání na to přeskočit, nebo nevím jak to říct. Ale ty názvy, to jsou teda dobrý, tak si dáme teda dar od královny. Nic moc teda. Tenství sněhu, ooo. Oh. A co zmrzlá fontána, to bude znít jak? No jenom takhle. Podle mě byla asi nejlepší ta zmrzlá fontána, ale všechno to bylo nějak tak prostě ne, no brdo. Tak náčrtky, no to je vlastně prostě ten concept art. Aha, tady je taky dobrý, že člověk, když na to najde, že vidí, co je to za místnost, jako celkem jde to. Taky byly horší concept arty. Ty prostě vždycky malují jí tu Elizabeth, a když na to najdeme, tak ona tam vůbec není. No to ty nějak moc nevím, jo, to je to zrcadlo, už chápu. Tak to je celkem povedený konceptální, když se to zase tak nepodobá extra tomu původní. Tady aspoň vidět to srovnání. A ten rozdíl zkrátka. A start, no tak to většinou takhle nedělají. Zapomněli jste na tu ženskou, tady jen není a pak tam je, když najedu. To je socha, proč je to zahrnutý plátnem. A tady vám chybí sochy a jsou tam jenom pitomí krabice. Proč tolik veverek? Zdá se, že si... Jo, ona si vážně vzala tu... Jak tam byly ty dvě veverky, tak on si ji vážně vzal, nebo to je jedno, jestli to byl chlap tu ten a tamto ženská, nebo v obráceně. Ale zdá se, že si s tou udělali pěknou veverčí rodinku a že se nějak oplodnili. Jo, tady je veverka jenom jedna, tady je halda. To budou asi děti, ale že jich je teda halda. Kdyby je čekáš jinde najednou, to by musel mít břicho, ježiši. To by snad ani nešlo taky normálně. No nic moc, to jste se moc nepředali, to já bych to sedla líp. No, to se mi to zase říká. Já jednou zkoušela nakreslit ten concept art od toho zloutkového divadla, nejen jak duších, jak to bylo to město, a sekla jsem se mizerného komínu a konec, a už to prostě nešlo, to bylo těžké k něco. A to co nemá být doslova v kápi, ale zase ta královna zrostala trtým. A kde máte trn? Nikde. Aha, to byly ty trofeje ptici, no tak to je úplná pohodička, já to tam zase nemůžu malovat všechno, to je snad jasný. Co se stalo? Já jsem si asi zase omylem klikla na touchpad. Uh,
Aha, to byly ty mince a nějaký ty znaky zkrátka. Jo, oni to snad dali všechno. Člověče, asi jo? No, teď si stěžuju, že tam dali právě všechny. Tady je to akorát zrcadlové, jak si, že ona je ta otočená jako jinak. Nevidíte, jak se to takhle pizzové ohejba. Teda otáčení. Ve Fantasmatu jsem si stěžoval, že tam měli dát všechny ty konceptárty od všech těch míst. Já tady si stěžuju, že už je jich zase moc. Zde máte hodiny a to jsou jenom jako schody do nějaký dutiny stromu a jinak prdlej z ocet. Jo, dobrý, tady je aspoň ta kostra, to jsem teda ráda, že tam zase nedá jenom nějaký zrcadlá konec. Taky dobrý, co pak tomu jenom, akorát, že tady chybí kabela, jenom tomu chtěl vlastně dodat baru a kabelu a jinak nic. No konec, sláva, já už se lekle, že. Tak tam nakonec nedali všechny, ale byla i halda teda, pak že jo. Videa nemá cenu, hlava mi nějaký zkusím, ty co mi šly, ale mě jich šlo podle mě nějak hodně celkem, mám za to. Jednoduchý jak packa. I když je zase nějaký, on taky může být kolikrát nějaký levák, který nezná ani tu nejjednodušší minihru, pakže jako dá dřevák nebo nějak takhle zkrátka. A nejvíc mě asi štve, že tam furt spolu ty byly Londýny prostě. To je hlavně do těch reklam, to pak, že jako, to já nereklám, myslím na zprávách, to jsou taky děsi pak někdy. A kort na nové, taky samozřejmě, jasně, že ne, načo to je na tento, ne tento. Já se lekla, to já vlastně se lekám furt teď, dobrý. Depa, žádný zásah, já už jsem se zase lekla kolikrát. A mám za to, že je to nějaký větší než v té hlavní hře? Nebo to je jenom takový pocit, že jsem to dlouho nehrála? Ne, já si myslím, že když bych se podívala na to video, na tu první část, když jsme to tam měli, takže by to určitě bylo menší, protože teď se mi to tam míň vejde. No to zase tak ne, to bych dala podle té příručky teda tak. Jo, trpaslíky, když si dáme. Tak teda, to musíme odložit sem. To tomu ani nějak není nějak co říkat, stačí, říkám jenom šikovně to nějak natočit. Já si myslím, že mě to přestane bavit dřív, než to udělám, že to tam je hned zase bohý není taková, aby prostě člověka bavila, to zase jako takhle ne. Jo, tu to dám sem. Teď. Nebo asi takhle, jo? Sakra, já se v tom motám trošku. No tak nohy. Teď sem. Mám to nebo ne? Já teď to nevím. To je divný. Teď to mám. Nebo asi zase nějaká chyba. No to mám, tak co pa? Nebo jsem koukla blbě, ale já už to prakticky znova dělat nehodlám. Já se spíš myslím, že to bylo to první, protože tak nešikovná to zase nejsem. Jo, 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 desaň, to si taky nechám líbit. Komu by se tu ta minihra nelíbila, fakt, že nevím. Toto vlastně ani není minihra, ale spíš takový tvoření než minihra. Tak jo, červený krystal. Jakože nemůžu. A jak to zase? No, proto. A proč nám tam neukázali ten diamant? Tak taky nemám zrovna chuť taky ne. Nedal jsem to, tu jsem dal vždycky předtím, ale teďko nevím, tak nevím, co se to stalo se mnou. Že by to z ničeho nic nešlo. Jo, budeme čestat jabka.
Jak to tam házím do toho košíku pomyslného. Sakra, zase nevidím. A teď tam nemám nápověd ještě ke všemu. Dobrý. A hlavní hru a všechno jsme už stejně dohráli, tak je to stejně jenom, jestli mi to jde nebo nejde. Jo, haďác. Ten to má být asi ta, jo, to je ta pělová asi. Ale je modrá. Já se nejdu dám na ty začátky a pak už bude stačit dojezd. Tak to byla přece jenom pělová, nebo ne, mě to mate, pak už jako... Ten oko totiž není pořádně poznat. Tak to bude risk hold. Jo, to máme správně. Cože, jako to byla žlutá. No tak asi jo, ale vypadá to spíš jako taková hnědá, fialová. Všechno možná dohromady byla už černá taky. Bez příručky bych to nedala. Nebo jo, já to zkusím jenom. No vlastně stačí nějak jenom prohazovat vlastně v podstatě. No to by nešlo, když to máme dvě oranžové. Ne, to by musela být náhoda, to fakticky říkám nějaký minihry, bez tý příručky nedám prostě. Teď si můžeme dát pexasu se sovama. To je divný, já normálně říkám, těch miniher moc nedělám a teď dělám všechny, co šly. A to jich teda šlo hodně. Teď tady to jenom prohazuju, že bych našel dvojici, to ne. No sláva. Sakra. Bude tady? Jo. Ne, to byla jinde. No tak aspoň jsem trefila na tom tu. Staré dětku neodlítávej. A není náhodou jedna. No jedna, jak si lichá. No není, já nějak blbě počítal. Já to už měla tři zavřené a jednu rozkliklou, takže tím pádem jsem si myslela, že to mám lichý počítač, on byl vlastně studej. No tak to by zase taky nemuselo být tak těžký. Jenom to zkusím. No. A jo, aha. No dva měsíce to asi nepůjde. Svítí mi to. No jednoduchý nakonec to bylo. Tak ani nevím, proč jsem přitom předtím koukal do příručky, když to bylo vlastně plně jednoduchý. Jo, jo, to bylo taky nakonec jednoduchý, jak jsem pak zjistila, když jsem to pochopila. Já už bych málem zapomněla, jak se to dělá. Třeba budu zelenou, jestli nevíte. No, možná to taky musím otočit takhle, kdyby něco. Jo, zelená. Teď jsem šupnu modrou. Otočím si to. Šupnu jsem žlutou a ještě červenou. No jednoduchý vlastně úplně. Počkat, počkat, ještě malá úprava. Ups, ups, tak to se mi jaksi nepovedlo. Jo, teď už to půjde. Jenom prohodit to chtělo. Neže, ono se nám to zase celý roztento. Tak to je jedno, no, tak to se zase nezbláznme. Ne, že bych zrovna měla chuť, aspoň využijeme celou půl hodinu, tak zase bych to měla udělat na rozdíl. Tady je to tělo nějaký shaderem.
No právě, tak takhle. Já si jdu vidím ty postavy, já to mám nějak v tom jasno. Počkat, počkat, ruku potřebuju. Nejhorší jsou ty zelené listy, ty nejvíc matou. No takže jo, já už jsem se řekla, že ne. A ne, hezdy ne. Ne? Jasně, že jo. To stačí si jenom takhle rychle naklikat. A proč rychle, když mám ještě 9 minut krásnýho času. No tak, ještě poslední potřebuju, jakože nemám. A počkej, tady je Lens. Nevím, proč já mi přijde vždycky nejhorší ten, ta poslední věc, protože tam je od té věci právě toho nejmíň už. No teď bychom to mohli zkusit. Když jsme to nedali předtím, tak to snad dáme teď. Ten pytle. Já si to nejdřív zkusím jako takhle předem jen tak prostě udělat. Bingo, jsem na to přišla. Kdybych na to přišel předtím, zase to bylo nakonec úplně jednoduchý. No právě, když má totiž člověk málo času, tak ho to jak se nějak vynervuje a pak přestane přemýšlet úplně. Na co budíš ještě znova, teď už jsme ho dělali po druhý, na to jen co mám kašlu. No tak jo, jedeme dál. Skryté objekty, no to jste jako uhádli, budu tady zase hledat jakože jo. No ale jednu, aspoň jednu hledačku bychom si snad dát mohli, ne? No tak třeba tuto. Taky neuškodní. Nebojte se, pak si hledaček zase na nějakou, ale říkám dlouhou, fakticky dlouhou dobu odpočineme. Přes prázdniny budou jenom simící. A možná Tomb Raider, pokud se najde dobrý den, kdy bude zataženo jak blázen, což teda nevím, silně pochybuju. A první prázdninový dny zrovna nemá být bůh jak dobře, no tak snad by to možná na ty nemohlo být. Včera bylo vlastně jako dobře na to, ale bohužel jsem zase opět neměl nabitou baterku. To jsou ty moje problémy ovšem zase. No teď jsem zase slepa. Poslední hledačka nejhorší. No, ten poslední šklonk obě dneska fakt taky stál jako za pěkný kulový kůře. Do mě tu lezla do chlupatý deky. Nebo do srdce, která už fakticky nemůže jít sama sebe, když jí furt kuře. No, jak to, že ty nůžky nejdou sebrat, předtím celou dobu šly. Já vím, že tady skončím hledačce. Že jsem do toho vůbec lezla, já jsem říkal hned, že to nebyl dobrý nápad tam lézt. Aha. Tak mě to nebralo nůžky, ale tu látku. A taky nás jistě nezbyl, když skončíme o těch 5 minut dřív. A já už na od času, takže nezarudím se zase příště.